OK, takže nazdar lidi, já se jmenuji Warlord, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska tu bude druhá část z Resident Evil 3. A bez žádného dalšího kecávání se vrhneme do toho. Tak, už jsme tady. A o, dokonce tu hraje i původní hudba ze Save Roomu. Tak tohle takhle si to necháme a jdeme vstříc nebezpečí. Do píči, jsou nějak blízko. Ale nevypadá to, že můžou dovnitř. Jak to vypadá tady? Oh. Není to zase tak špatný. Já vím, že tam je totiž ještě druhá cesta. Který, když jsem hrál to demo, tak jsem to nevěděl, ale pak jsem to zjistil. Hrgot. Tak to byl dobrý začátek. Spíš mě je divný, že mě takhle zabiju už na jednu ránu, když na mě jako vlítnu takhle dva. Ale jak jsem říkal v tom původním díle, no v tom prvním díle, tak obtížnost měnit nebudeme, prostě dali jsme si hardcore, tak to necháme na hardcore. A já vím, že tam je výbušný barel. Jenom nevím kde. Ježiši Kriste, ty vole, kde se tady ta píča vzala. Nem. Jo, ty vole! To prostě nechám. Ale taky se nechci vylečit. No prdele! Tak, náboje, nic moc. Zajímá se to? Ne, nejde to jako v původních dílech. Tak to ještě nebudeme brát, tu hadici, netrignem Nemesisem. Jasný, prostě, že tady je pořád ta brokovnice zamčená.
Brně. Spíš já bych potřeboval nějakou kitku. Ale nechci používat ty dvě zkombinované už. This must be the subway company's offices. To je neříkej. Manuál, jo. V momentě výpadku proudu se metro přesune do nějakého speciálního módu. Jakmile je elektřina opět nahozená, prosím, použijte kontrolní panel na potvrzení, do jaké stanice chcete, abyste dojeli, a taky jaký kolej chcete použít. Pokud je cesta nebezpečná, vyskytne se chyba a operace neproběhne. Dobře. Re. Slyším tady toho idiota. Ten kolik? Tyba. Slyšel nějaké zakašlání? Jak se tady vzal chlapa? Mrtvé je. Já se taky skýrám. Když jsem viděl, kolik dávají ty zombíci damage. Dobrý. Já mám prostě ustřelit nohu. Já vím, že tu je kód 937, dobrý. Bordelně. Děkuji za barel. Dobrý. Dobrý velkou sráči. Sráčko. Ach jo. Užijte si ho. Vylečí mě to nebo ne? To nebudu plásat.
Výborně. Ale tady byla bedna, ne? Nebo jsem slepej? Protože tady byla bedna. No nic. Tak asi není. Někoho slyším, ale nevidím. Jo, tady jsem taky viděl, jakože se tady šlo jít v tom demo, jen takovou jinou cestou. Ale pořád to mi přijde divný tady to. Protože to by tu nebylo jen tak zablokovaný, tam musí něco být. Je tam idiot. Nechceš vybírat ty dveře tady? Tak to zkusíme nějak probudit. No, pojď. Děkuji. Co to je prostě? Co to je? Ty zombíci jsou strašně OP. Čím zase kolik ty byl, ale spíš bych teďka potřeboval léčení. Ten je živej. Stopil. Protože vidíte tamhle ten safe, to by tam nebylo jen tak. No to víš, jo, na to by byla celá bajda, ale nebudu. On je fakt mrtvej? Dobrý. Tak, jak byl ten kód? 7212, či by? Prdele. Do píči, kurva. Proč je to tak citlivý? Co to je, kurva? Tak. Tak to ne. Přistavíme si to později. Střelný bráně, ale fakt jako děkuju. Co se stane, když smíchám tady ten s tímhle?
jsou kytky tady, jo, a náboje. No tady to vystřihnu, protože já nechci, abyste viděli, jak tam milionkrát umřu mezi tím, co půjdu pro ten kód. Tak už vím ten kód. Měl by to být 9, 3, 7. Tak, co to je? Mířidlo na pistoli. Výborně, k čemu mi to je? Jo, že tam je tačka uprostřed. Ale pochybuju, že mi to dokáže nějak zpomalit zombíky. Tady vím, že budou taky nepřátelé, protože jsem to viděl v demo. Prosím, kytku. What? Tak takhle se hodíme do toho caution. Ale když nám teďka je, on je to úplně stejně jedno, protože když nás teďka hitnou, tak jsme prostě mrtví. Když mě zajímá, jestli se jako dá zapnout nějak. Já ji tady slyším. Dobrý. Krávo. Tak to mě pořád jako zajímá, co se stane, když to zkombinujeme s tímhle Zeitgeistem. Jo, když to zkombinujeme s tím, tak to budou návoje do broky. A když to zkombinujeme dvakrát, tak z toho máme náboje do Magnumu, asi. No. První co, tak si asi tady schodím ten žebřík, aby jsme jako tady netrajdali s Nemesisama nějak moc dlouho. Výborně. Lásky pro tu hadici, no. Protože tady to by mělo být úplně všechen lůst. Jestli se nepletu. Myslím, že jsme prozkoumali všechno, co jsme mohli zatím. Tak teď by nás cestou zpátky nic nezabilo. Podívám ještě do toho obchodu tady, jestli tady jsme ještě nenechali nějakou kytku. Nevypadá to, že to je kytka už. Což
je docela divný, když tady to je lékárnictví, bych čekal, že to budou dvě na kombinování. Ale tak je to hardcore, tak to se dá čekat. Obtížnost měnit nebudeme. Tak pojď, kreténe. Kde ho tady můžeme obejít? A sem. Tak, dobrý. Ježi. Myslím, že přes tyhle dveře, ale tyhle ty nemůžou. No pořád mi přijde, tady je to divný. Kde byli oni v tom demo, ty štípačky? Ty byly někde na začátku. Si jo, nemůžu vzpomenout, kde. A kytka navíc tu není. No nic, tak jdeme tady vedle to. A určitě chcípneme jednou minimálně. Vím, že tady by tady nějak měl projít skrz ty dveře jeden. Či ne? To je zajímavý, já myslím, že je naskriptovaný, že jakmile se bere tu hadici, tak že tady bude nepřítel. Jdem. Rychle. Myslím si, že tady to bude víc v pohodě, tady ta cesta. Než kdybychom šli přes ten, přes tu restauraci. Co to je? No to je nějaká, ten, jak se tomu říká, to znamená to zapření. Tak, teď by to tady měl ukázat náš kamarád Nemesis. Ne? Je zvláštní. Jasný, nejsem idiot. Tak teď tady byl v demu, že jo? Ale jestli nás teďka neprosnásledoval, tak to může být změněný. A navíc tamhle je hnedka rumka. Ale máme autosave, takže jeden krok a koukejte, jak se to zase probourá s tím. Ne, oni to zase měnili, ty hajdlové. To je nastavák, ale. A máme štípačky. Takže tady to je safe room, jo. Jo, hodíme ty střelný prachy. Nebyla by tady kytka. No to určitě, že tam někdo je. Nejdřív si to uložíme a vrátíme se pro tu brokovnici. Ale vzhledem k tomu, že nás Nemesis nepřekvapil na cestě sem, tak si nemyslím, že nás nepřekvapí znova. No, uvidíme. Doufám v tohle. Protože naše životy na tom nejsou úplně dobře. Je to... A ty se tu kde vzal?
To je skvělý. Takže teď jsme zase zahit, výborně, ze zombíka, na který, když jsme minule pokoušeli, jestli je živý, tak nevydal žádnou reakci. Máme rukovnici, ale plácat se mi moc nechce. Tak teď podle mě vyleze ten borec, jak byl v tom demu přes ty dveře, protože jsme sebrali brokovnici. Jo. Pojď. Co uděláš, když nemáš nohu? Idioty. Počkáme, až se někam odplazí do pryč, aby to nebylo už taková zátěž tam. No. Nevím, možná bychom mohli použít jeden borok na to, aby jsme se dostali přes toho zombíka, který zčista jasně ožil. Jdem. A tady jsou ještě nějaký, ne? Jak jsou tady ještě nějaký dveře? No to víš, jo. Jo, aha. No, no. Jsem mrtvý jenom. Skvělý. Ach jo. Tam by se hodil ten granát, no ale... Co už. Zkusíme vylákat, protože myslím si, že už tam nejsou žádní nepřátelé v té oblasti. Tak to zkusíme znova. Možná teďka zkusíme jít tou původní cestou. Tady tou. Sice jich je tady dost, ale je tu větší prostor na manévrování. Nebyl by tady ještě nějaký loot, který jsme přehlídli? Třeba tady v té místnosti nebo něco? No tady, že by bylo něco schovaného. O, tady je ještě něco. Bedna. No,
No to víš, jo. Zalez. Se nemůže, idiot. Já bych mu ustřelil nohy. A... aby se mu nemohl moc procházet. No, já jsem tady. Pojď. Pojď. Tady. Tady. Děkuju. Hledám se pro brokovnici. A ještě by mě zajímalo, jestli tady jsme něco taky nevynechali. To tady neprojdeme. A tam tady byla ta bedna. A zase ta, která vypadla z ta auta. Náboje, tak to máme. Máme 25 nábojů. Tak to nám bude stačit na to, aby jsme tady uvěznili idioty, až půjde. Ano. Tam ty vlákáme, jakých tam miliardy. Tak, ještě bych to tady dělal tak. Ne. Tak, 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 jo. Ale jinak takhle, takhle, takhle. Dobrý. Tak tady je pan Kripl. Co projdeme tudy? Mám to udělat. A ten barel. Tak to udělám. Myslím, že mu to neobralo vůbec nic. Dobrý. Ale jo, tak o toho se to byl. Tak, náboje. To se hodí. Náboje do brokovnice. Dobrý. Tak, to je skvělý. Tak, teď si to budeme do... teď budem si to uložit. Můžeme si to přes tady ten safe.
No, tak co bereme a co ne? Myslím si, že bereme úplně všechno, co máme. Před během roku. Tak. A jo, já jsem zapomněl. Ale tam je zase tam ten idiot. Ale za jeden náboj je to v pohodě. Spíš mě zajímá, nešlo by se tady podívat třeba do tady toho obchodu? Bylo tak? Jo, šlo, já jsem tam viděl zámek. Ale přesně tak. No, pojď víc semka tady, kámo. Tam jsem viděl, že právě figurku Megamena. Tak jdem. Výborně. Říct neznámou. Stars this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS, killing your own people? He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. You don't need a bleeding heart like you getting in the way. Výborně. Se podívejme, dlouho už natáčím. Já tak teď ještě můžem chvíli. Červenec, ne? 10. července, 220 liber, 12 něco, něco. Srát na vězení a bylo mě teďka přijela jako pro práci, práce. No, prostě, že se vytáhli z toho vězení a že je teďka plně dělá. Asi nic tady nemusím to překládat. Když tak vám pak tady dám překlad na obrazovce. Jo, to bude asi lepší, když to nebudu překládat z patra, ale přeložím vám to a pak to tam hodím do videa. Tady si na to pamatuju, na tu pasáž z původní D3. Ale nepamatuju se na to, že by to nebyl žádný nepřítel. Na šťupňách. Tak opět. Hodím vám to tu přiložený. Přečtěte si to na obrazovce a pauznete si to. No, to je hustý, že se to takhle dá vidět. Mě říká, že se to nepůjde dát vystřelit potom. Vlastně elektrický generátor, oni dívám ty důležitý slova potrnou, že jo, zeleně.
No, já si myslím, že se tady v tuhle tu chvíli ukončím, že to tady v tuhle tu chvíli ukončím. Doufám, že se vám tady ten tady ta část taky líbila. Předpokládám ale, že ta první se vám líbila víc. Nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, sdílení, jestli se vám tady to video nelíbilo, jestli se vám nelíbilo, tak mi klidně dejte dislike, ale byl bych rád, kdybyste mi vysvětlili proč, co bych měl zlepšit. Oh, see.